Přeji všem pěkný den, vítám vás u videa, ve kterém bych vám rád představil úspěšný projekt WebTransfer. Já se osobně musím přiznat, že jsem se tomuto projektu statečně vyhýbal dobrých 5 měsíců. Když jsem se o něm poprvé dozvěděl, tak jsem ho zamítnul z jednoduchého důvodu, protože v tom figuruje i Rusko a já mám takovou zásadu, nebo měl jsem do této chvíle, že to, co jde z Ruska, tak zrovna není příliš dobré, ale víme, co se stalo v Rusku s financema, jak se tam všechno zdražuje, takže o to je to teďka zajímavější z jednoduchého důvodu, protože tento projekt se zabývá financemi a půjčkami, čili vy zde v tomto projektu můžete velmi jednoduše i bez jakékoliv investice získávat velmi zajímavé výdělky. Pokud do toho nainvestujete, tak se vám zhodnocují, můžete to dávat do půjčky, půjčky jsou garantované a co je vlastně zde zajímavé na tom, tak společnost je zde již od roku 2006 a přímo na ní dohlíží FCA, což je dohled nad bankami a finančními institucemi. To si vlastně můžete najít i v encyklopedii, čili si to můžete vše přečíst, protože tato společnost opravdu ručí za spolehlivost toho, aby ten projekt byl spolehlivý a hlavně je tento projekt garantovaný, čili není zde žádné riziko, že byste mohli o ty své investice přijít. Ohledně samotného webtransferu bylo natočeno již spoustu videí, takže můžete si doplnit informace tím, že si je najdete na kanále YouTube. My máme samozřejmě již vytvořenou i skupinu na Facebooku, kde jsou již ti staří borci, kteří to dělají tu delší dobu, takže vám tam rádi odpoví na veškeré dotazy, odpovědi, vše vlastně, co se ohledně webtransferu týká. Já vám nyní v tomto videu ukážu ty hlavní informace, čili jakým způsobem se dá zaregistrovat, jak můžete i hned po registraci získat celá zdarma $50, které okamžitě můžete dát někomu do půjčky a i hned vlastně na tom vydělávat. Také si ukážeme, jak se dá zainvestovat do tohoto projektu a následně okamžitě tu svou investici strojnásobit a dát ji opět do půjčky a zase na tom vydělat. Takže je to opravdu velmi zajímavý projekt a spousta lidí na tom již vydělává. Tak, pojďme si ukázat tu samotnou registraci. Registrace je velmi jednoduchá. Registrujeme se přes buď sociální síť Facebook, nebo je tady Google+, Twitter, čili stačí se opravdu přihlásit. Jestli chcete se registrovat přes Facebook, tak se přihlaste na Facebook, poté stačí kliknout na Facebook a provede se registrace taktéž u Google Plus nebo u Twitteru. Pokud ty stránky ještě nemáte srozumitelné, ukáží se vám třeba v ruštině, chcete si dát do jiného jazyka, tak není problém si to sledovat trošku níže a tady máte možnost si nastavit jazyk, takže já doporučuji tu angličtinu. Tak, pojďme teda na tu registraci. Já jsem teďka přihlášený na Facebooku, takže v první řadě si vypnu kameru, ať nás to neruší. A v druhé řadě teda jdu na tu samotnou registraci. Takže kliknete na Facebook. Tak vidíme, že souhlasí, dám OK. Opět potvrdím OK. A v tento moment jsem zaregistrovaný. Jak vidíte, provádím tu registraci napevno. Nyní zde se vám ukáže váš sponzor, který vám ten projekt doporučil. Zde máte své ID číslo a co je teďka není potřeba, tak je určitě doplnit si ty své informace o své osobě, samozřejmě pravdivě. Takže zde můžete dát přezdívku, pod kterou chcete vystupovat, nebo tam můžete napsat jméno, to se bude vlastně zobrazovat těm klientům, kterým budete poskytovat půjčku ze svého výdělku, takže čím více to bude důvěryhodnější, tím lepší, ale já si zde napíšu přezdívku. Nemusíte zde psát také nic, v tom případě se vám bude v tom vašem registračním linku zobrazovat tady tohle vaše ID číslo. Já si tady zaškrtnu, že chci, aby se mi to zobrazovalo a nyní teda doplníme informace. Čili zde si můžete dát Skype adresu, pokud chcete.
Čím více tam to budete mít vyplněného, tak tím získáte větší důvěryhodnost a budete mít vlastně i ty půjčky snadnější. Tak, telefonní číslo, čili zde se potvrzuje telefonní číslo tím, že ho sem zadáte, potvrdíte a vám přijde následně SMS, kterou pak vypíšete do připraveného okýnka, takže to zrovna provedeme, takže najdeme si Českou republiku, klikneme na to, dále napíšeme své telefonní číslo a následně klikneme na Confirm. Nyní se nás to ptá, jestli to číslo je opravdu v pořádku, takže pokud je, klikneme na ano. Takže během chvilky by nám měla dojít SMS, takže to se taky tak stalo s kódem. Takže si otevřu teďka mobil a mám tady napsané již číslo, které tam zadám, čili kód 606 761. Dám OK. A v tento moment je teda telefonní číslo schváleno, verifikováno. Takže můžeme bez problému pokračovat ve vyplňování, takže tady už máme vyplněný e-mail, zde si opět vybereme Českou republiku, ta je zde a kliknu na pokračovat. Tak další důležitá věc, protože samozřejmě pracujeme s penězi, je to o investicích, o půjčkách, tak je zde potřeba zadat nějaký doklad, čili v tomto případě občanka, pas, anebo stačí i řidičský průkaz. Vyplnění velmi jednoduché, takže pokud jste se rozhodli pro občanku, tak tam napíšete anglicky ID card, což je jako doklad totožnosti občanka. Pokud budete dávat řidičák, tak tam napíšete anglicky řidičák, pokud pas, tak pas. Nyní zde napíšete číslo toho vašeho dokladu, které tam vkládáte, takže v tomto případě číslo občanky, datum vydání občanského průkazu, čili den, měsíc a rok. Tohle okýnko se nechává prázdný, to se týká Ruska. Zde napíšete, kým byl ten doklad vydán, čili v mém případě, pokud se dívá magistrát města Zlín. A dále teda pokračujeme ve vyplňování adresy. Takže jak vidíte, já jsem si to tady již vyplnil. A adresa první, řádek se nechává prázdný, druhý se teda píše město, druhý ulice a číslo popisné. Tedy jak vidíte, velmi zajímavá věc. Přímo tady tahle stránka, vlastně WebTransfer má i svůj chat, který jak vidíte je úplně podobný jak na Facebooku. Takže v případě, že se vám někdo zaregistruje, tak ho okamžitě, když vidíte, že online, můžete zde napsat přes stránky, mluvit s ním v kontaktu. Takže výborná záležitost. Já si to teď tady vypnu, ať mě to tu nestraší a budeme pokračovat v registraci. Takže zde je úplně jedno, jestli napíšete house building anebo construction, čili to znamená, jestli bydlíte v domě nebo v paneláku. Já tady určitě dám teda house a skopíruji si třeba ten dům. Je to opravdu jedno, co tam dáte. Tak, apartmán necháme volný a nyní teda jdeme na vyplnění údajů peněženek. Můžete si sem vložit platební kartu, pokud si na ní budete chtít pak zasílat peníze, výdělek, můžete, nemusíte. Můžete si sem vložit Perfect Money účet, můžete si sem vložit OKPay účet, EgoPay účet, PayPal, což je takové používanější u nás, Payer, čili třeba já si tady napíšu PayPal, čili PayPalu stačí e-mail, takže si nechám výplatu zasílat na PayPal. Můžete si nechat zasílat i na třeba bankovní účet, to si můžete vypsat po TSD, záleží opravdu na vás. Samozřejmě si ty údaje můžete postupně doplnit, upravit dle potřeby. Tak, poté si to zkontrolujte, jestli je všechno OK. A
Já teda výš tady už nepojedu, protože tam mám údaje z toho občanského průkazu a dám teda potvrdit. Tak, v tento moment by mělo být všechno v pořádku. O čem se jednoduše přesvědčíte, že ta registrace vše proběhlo, protože vám tady okamžitě naskočila ta slíbená provize $50, čili máte již na svém účtě $50 vlastně za samotnou registraci, nedali jste do toho přitom ani dolar. Nyní je velmi důležité potřeba tady olajkovat tu stránku, čili je důležité si to potvrdit. Tady kliknete teda, pokud máte Facebook, tak like na Facebook, pokud budete třeba přes Google+, tak tady budete mít Google+, takže dáme like. A následně tady teda odklikneme, že jsme ten like dali. Tak, v tento moment celá ta registrace proběhla, tady máte poděkování a pojďme si teda ukázat další důležitý krok. Tady jinak vidíte ten online chat, čili mě už tady můj sponzor, jak jste viděli, napsal, čili můžu ho kontaktovat, vidím, že je online, takže není problému hnedka napsat. Samozřejmě můžete zde vydělávat zcela bez toho, aniž byste někoho registrovali, ale je určitě lepší, pokud máte tu možnost o tom říci dalším lidem, protože si myslím, že je to opravdu skvělý projekt, tak určitě se zapojte do afiliát programu, čili je zde možnost vydělávat z dvou úrovní pod váma, čili z první a z druhé linie. Jakým způsobem se to dá udělat, to si ukážeme právě nyní. K tomu samozřejmě, abyste mohli tento projekt propagovat dále, nabídnout ho svým známým, protože určitě tohleto má nějaký význam, tak je důležité si tady jít na menu a zde kliknout na Partners. Tak, tady máte podmínky, můžete si přeložit překladači a tyto podmínky odsouhlasíme. Tak po samotném odsouhlasení se vám tady ukáže váš registrační link, po který, když se vám někdo zaregistruje, tak se vlastně stane jeho sponzorem, se stane vaším přímým partnerem, afiliátem a vy s něho pak budete mít samozřejmě provize. Taktéž budete mít provize i z lidí, které zaregistruje on. Takže je to velmi výhodné i pro lidi, kteří třeba chtějí zde začít bez jakékoliv investice, čili můžou vlastně získat z provizí těchto lidí do balance peníze a pak vlastně z těchto peněz, které si to vydělají, dávat půjčky a navyšovat si tak svůj vlastní výdělek a zisk. Takže dále zde máte propagační materiály, jako jsou banery, čili pokud děláte opět nějaký jiný projekt, ve kterém můžete inzerovat prostřednictvím baneru, tak můžete si ho tam krásně vložit. Získávat takhle lidi po celém světě. Takže nic těžkého na to, abyste ty lidi oslovovali. Tak, další důležitá věc, můžete se stát taky takovým, bych řekl, starším partnerem, jak se tomu říká, čili díky tomu vy uvidíte lidi ve své síti, jak přímé, tak i ty, které zaregistrovali oni. Je to velmi jednoduché, musíte kliknout tady na Friends, čili na partner a následně potvrdit, že se chcete stát senior partnerem, což je tady to zelený, opět odsouhlasíte a v tento moment, pokud se vám někdo zaregistruje a nebo ten člověk, který je už pod váma zaregistrovaný, někoho zaregistruje, tak se vám to tady bude zobrazovat. Takže tolik teda afiliát programu, jakým způsobem můžete vydělávat i pomocí registrací. Nyní si pojďme ukázat z toho vašeho prvního výdělku, který jste vlastně dostali za tu samotnou registraci, jak z něho můžete začít vydělávat. Čili vidíte, že zde máte $50, které jste dostali jako poděkování, že jste se přidali do projektu a nyní teda těchto $50 můžeme nabídnout někomu do půjčky. Je to velmi jednoduché, kliknete zde na Profit a následně teda klikneme na
vložit. Tak, tady vidíme tu naši půjčku, kterou budeme dávat, čili $50. Zde si nastavíte, na kolik dní tu půjčku chcete někomu poskytnout, tak doporučuji dát 10 dní a na jaký úrok. V tomto případě dejte 1,5%, protože okamžitě víte, že během pár minut si tu půjčku někdo vezme. Zde pak následně vidíte ten svůj profit a celkový výdělek z této půjčky, teda $3,75, takže vám se vrátí té $53,75. Jak už jsme si říkali, je tady velmi důležité to, že půjčky jsou garantované, takže v případě, že by vám ten, kdo si tu půjčku vezme od vás a půjčku vám do těch 10 dnů nevrátil, tak se tady objeví takové tlačítko a na to, když kliknete, tak těch 50% vám, $50 vám ze své peněženky, vlastně svého fondu zaplatí přímo ta společnost, abyste na to nebyli tratní, takže o ty své peníze, které půjčujete, v žádném případě nemůžete přijít. Důležité je akorát, abyste tady měli zaškrtnutou tu garanci, abyste si toho všimli, že to je zaškrtnutý. Tak, pokud to všechno souhlasí, v ten moment klikněte na Submit a následně na Confirm. Tak, vše proběhlo v pořádku, půjčka byla poskytnutá z našich financí. Opět, pokud jste nelajkovali, můžete odlajkovat, ale vidíte, že like jsem dával, čili opět dáte tady to like web transfer. V tento moment teda byste měli mít vše v pořádku. Půjčka měla být poskytnutá. A nyní si pojďme ukázat teda další věc. Pokud sem chcete zainvestovat, tak není to vůbec špatná volba. Investice opět vždycky se dávají po $50, takže vy zde dáte $50 a pokud budete chtít si tuto částku navýšit, požádáte si vy o půjčku. Ta může být až trojnásobná, čili vám může být doručeno $150 a vy následně tyto peníze můžete okamžitě půjčit, v tomto případě ne na 10, ale na 11 dní. Takže vlastně zisk z této půjčky, kterou vydáte normálně na 10, se vám vlastně zaplatí a půjčku vy dostanete zpět celou a jste schopni vlastně také zaplatit. Důležité vždycky tady dodržet těch 11 dní, dávat to na 10 dní a vždy si zaškrtnout garanci. U té garance jsem zapomněl říct, že tady vlastně arbitráž, ta si bere tady těch 50%, čili pokud vy byste dávali půjčku bez té garance a ten klient, který by si ty peníze od vás půjčil, nevrátil by vám je, tak byste o ně přišli. Tím, že dáváte garanci, tak vlastně těch 50% je do té arbitráže v případě, že ten klient by vám peníze nevrátil v té časové době, tak říkám opět, je tam to tlačítko, stisknete a celou tu částku, kterou jste půjčili, vám ta společnost okamžitě vyplatí do peněženky. Takže opravdu využívejte garance, dobře si to nastavte a nemůžete na tom v žádném případě tratit. Pojďme si teda ukázat tu samotnou investici, pokud jste se rozhodli do toho něco vložit. Já teda tam dám $50 a uvidíme, co to bude dělat dále. Tak vklad se provádí velmi jednoduše, já doporučuji určitě provést vklad kartou, čili opět si tady kliknete na ten launch, následně si dáte tady vložit peníze, vyberete si teďka druh karty, teda druh způsobu, čili bankovním účtem z peněženek, po případě kartou, takže já si dám tu kartou. A nastavíte si částku, kterou tam chcete vložit, takže $50. Tady vidíte své jméno, čili je to všechno v pořádku, dáte vložit. Tak, teď nás to přepojí do tabulky, ve které vypíšeme teda
potřebné informace, čili číslo karty, následně datum platnosti karty, čili kdy bude ta karta ukončena, CVV kód, to je ten zadní, to jsou ty zadní poslední 3 čísla na kartě a následně zde napíšete také své telefonní číslo, včetně předvolby, takže pro Českou republiku 420 a vaše telefonní číslo. Poté to odkliknete. Takže já si to teďka vypíši a jak to potvrdím, tak opět se vrátíme do videa. Tak, já mám vše vyplněno, takže odkliknu. A nyní mi teda přijde kód SMS-kou, na to mé telefonní číslo. Takže si otevřeme SMS-ku na potvrzení platby. Takže vidíte, že opravdu vše je perfektně zabezpečený, že vám nikdo nemůže ani z té karty ukrást peníze bez vašeho vědomí, čili opravdu perfektní kvalita. Takže 57, opíšeme kód a následně teda dáme opět potvrdit. Tak naskočila nám ještě jedna tabulka pro kontrolu jména, takže zde zadáte opět své příjmení, jméno, tak Česká republika sedí, město, adresa, tak a dáme potvrdit. Tak v tento moment probíhá platba. Pokud bude schválená, tak se nám ukáže již v té naší kanceláři web transferu, čili vidíte, že platba proběhla velmi úspěšně a můžete se tam vrátit do web transferu. Takže kliknu na vrátit se do web transferu. Potvrdíme. A zde vidíte teda, že peníze mě byly načteny, čili mám tady již $50, které jsem získal jako bonus a zde vidíte, že bylo převedeno $50 z Visa karty a že jsem je teda ještě ty peníze nepoužil. Takže nyní je teda použijeme tím způsobem, že zažádáme o půjčku a zvýšíme si teda částku těch $50 na $150. To uděláme velmi jednoduše, že tady zažádáme o arbitráž, která se dává maximálně do výše $3000, čili klikneme na arbitráž a nyní zde teda požádáme o tu samotnou arbitráž. Nastavíte si výšku, čili 50, 100 nebo 150. Tady se omlouvám, zde zůstávají 3 dny, protože máme 0,5%, ale následně to vlastně máme garantované na dobu 30 dní. Takže nedávejte zde více, nechejte zde ty 3 dny a zažádejte o půjčku. Čili nám poskytnou tu půjčku s půlročním procentem, což je úplně paráda, takže zažádáme půjčku. Pokud nám bude půjčka schválená, tak se nám to tady po chvíli ukáže, jestli všechno bylo OK. Tak vidíme, že půjčka byla schválená, když mi to tady naskočilo všechno. Já bych chtěl akorát na pravou míru uvést těch 11 dní, čili vy, když pak budete půjčovat již ze svých peněz, ze svých vydělaných peněz, tak nedávejte na 10 dní tu půjčku lidem, ale na 11, čili tam pak do té arbitráže nepůjde 50%, ale jenom 45%, což bude pro vás výhodnější. Ale o tom všem se již dozvíte ve skupině na Facebooku, jejíž odkaz najdete pod tímhletím videem, nebo mě jednoduše napište na Facebook, já vás rád do skupiny přidám, čili je to opravdu, si myslím, projekt famózně vymyšlený, jak jsem říkal, garantovaný, je na ním dohled, takže myslím si, že je velmi seriózní projekt. Škoda, že jsem tak chvilku s tím čekal, než jsem se do toho připojil, ale připojil a proto ho také doporučuji i vám. Přidejte se do projektu WebTransfer. Jak vidíte, můžete zcela i bez investice začít od
to malého základu, anebo zde třeba zainvestovat $50 a jak vidíte okamžitě na to můžete začít vydělávat velmi zajímavě. Pokud budete doporučovat projekt dále, tak ještě zajímavěji. To bylo teda k dnešnímu videu všechno. Já vám moc děkuji za pozornost. Doufám, že se vám projekt líbí. Pokud jste se rozhodovali z registrací do tohoto projektu, taky jste byli takový váhaví střelci jako já, tak určitě doufám, že vás tohle video teďka přesvědčilo, že ten projekt má nějaký význam, budoucnost a že se na něm dá opravdu i vydělávat, což zase tolik projektů funkčních a výdělečných na internetu není. Tak, to bylo teda opravdu již k dnešnímu videu vše. Já vám moc děkuji za pozornost a budu se na vás těšit u nějakého dalšího videa. Nashledanou.